Neonky. Jedna z nejoblíbenějších akvarijních rybek. Velmi odolná, nenáročná. Vyžaduje společnost více jedinců svého druhu, ale chovejme je maximálně v počtu 8 až 10 kusů. Samičky jsou zavalitější a mají podélný zářivě modrý pruh zalomený. Zatímco u samečku bývá rovný. Neonky nejlépe vyniknou v prostředí s tmavším dnem, nepříliš silným osvětlením a v nádrži přistíněné plovoucími rostlinami. Jednou až dvakrát do roka dostává tato rybka potřebu pochodovat. Pochody neonek bývají úsměvné, ale svědomitý chovatel by je neměl podceňovat. Ve fázi dospívání rybky touhu pochodovat zpravidla ztrácejí. Neléčitelné jedince z akvária odstraňte.